Dobrý den, moje jméno je Matěj Kopecký a ve společnosti Epson mám na starosti projekční techniku. Dnes bych vám rád představil novou generaci ultrakrátkých projektorů Epson. Jedná se již o šestou generaci těchto 3LCD ultrakrátkých projektorů. Tato generace dostala výrazné změny, jak designové, tak samozřejmě i technické. Novinkou v této oblasti projektorů je především laserový zdroj světla. Tento laserový zdroj světla má velmi vysoký výkon na úrovni až 4000 ANSI, vysoký dynamický kontrast 2,5 milionu ku 1 a velmi dlouhou životnost s 30 000 hodinami bez nutnosti složitější údržby. Můžete si také zvolit variantu, která nejlépe vyhovuje vašim požadavkům. Tedy projektor interaktivní, včetně interaktivní jednotky, která v této generaci vytvoří až 120 palců aktivní plochy pero prst, a nebo projektor pouze jako zobrazovač, nebo také jako doplněk k interaktivní tabuli. Důležité je také zmínit, že máte na výběr z velké škály rozlišení, tedy od základního rozlišení XGA, tedy 4:3, až po vysoké rozlišení Full HD 16:9, které využíváme my u tohoto projektoru. Součástí balení nové generace je držák interaktivního projektoru, potřebné propojovací kabely, a v případě interaktivního projektoru jsou součástí taky dvě aktivní interaktivní pera, interaktivní jednotka v této generaci není součástí balení a je volitelným příslušenstvím. Velkou výhodou této generace je především zpětná kompatibilita s předchozí řadou. Jak můžete vidět na detailu držáku, uchycení je stejné jako u předchozí generace EB600 a EB1400. Díky tomu můžete zcela jednoduše využít stávající instalaci projektoru, včetně propojovací kabeláže a také včetně interaktivní jednotky. Můžete tedy velmi výrazně uspořit při investici do pořízení nového projektoru. Díky prakticky stejné hmotnosti a kompatibilitě uchycení s předchozími generacemi se nemusíte bát komplikací spojených s instalací nového zařízení. Ať už používáte systém středového pojezdu, systém pylonový, anebo systém mobilní, nemusíte skutečně řešit žádné dovažování. Jak můžete vidět, projektor má k dispozici široké možnosti připojení. Můžete tedy vybírat ze třech vstupů HDMI, dvou dalších VGA vstupů a dále máte k dispozici vstup i výstup pro audio, také vstup pro mikrofon, síťové rozhraní LAN a nově dva USB porty, které slouží k integraci all-in-one platformy ve formě mini PC. Výhodou zmiňované koncepce all-in-one je možnost integrovat mini PC přímo do těla držáku projektoru. Jak můžete vidět, pro instalaci počítače je zde prostoru skutečně dost. Můžete tedy využít libovolnou platformu a nejste tak závislí na drahých OPS počítačích jako u konkurenčních plochých displejů. V této generaci je nově dostupná funkce automatické kalibrace interaktivní jednotky. Kalibrace dotyku nebyla nikdy jednodušší. K tomu, abyste ji provedli, potřebujete pouze kalibrační terčíky a po jejich přiložení dojde k automatickému procesu kalibrace dotyku. Nyní je nastavení dotykové jednotky dokončeno a vy si ji můžete ověřit na těchto žlutých kontrolních značkách. V této generaci projektorů je nově k dispozici vystavená platforma bezdrátového připojení, včetně technologie Miracast, tedy technologie Screen Mirroring, která vám umožní sdílení obrazu, zvuku, ale v systému Microsoft Windows i interaktivity. Pokud používáte mobilní platformu Android nebo iOS, máme zde k dispozici aplikaci Epson iProjection, kterou připojíte jednoduchým způsobem pomocí naskenování QR kódu. Poslední možností je připojení systému macOS, Chromebook anebo další varianta pro systém Windows, opět pomocí aplikace Epson iProjection. Připojení učitelského nebo žákovského počítače nebylo díky technologii Miracast nikdy snazší. Stačí sledovat návod k připojení. Technologie Miracast je vystavená v systému Windows 10. Stačí tedy zvolit tlačítko Připojit, vybrat ze seznamu dostupných zařízení a následně proběhne automatické připojení počítače k projektoru.
Nyní již máte zajištěný plnohodnotný bezdrátový přenos obrazu, zvuku i interaktivity. Pro ty z vás, co využívají platformu macOS, máme k dispozici software, který je zcela zdarma, jmenuje se iProjection a umožní vám bezdrátové sdílení obrazu, zvuku i interaktivity. Stačí sledovat pozorně návod k připojení. K tomu, abyste připojili svůj Mac k projektoru, potřebujete pouze vyhledat Wi-Fi s názvem projektoru, připojit se k ní a následně spustit aplikaci Epson iProjection. Aplikace sama vyhledá projektor a pomocí tlačítka připojit se automaticky spojí s daným projektorem. Nyní již máte pohodlně zajištěn bezdrátový přenos audia, videa a také interaktivity. Zásadních změn doznala také domovská obrazovka projektoru. Jak můžete vidět, mám zde připojené 3 samostatné vstupy, které se mi na pozadí aktualizují. Domovská obrazovka je dále kompletně interaktivní, mohu ji tedy obsluhovat pomocí svých prstů anebo interaktivních per, aniž bych musel sahat po dálkovém ovladači. Velkou výhodou nové domovské obrazovky jsou také rychlotlačítkové volby. Mám zde možnost zavolat si bílou tabuli nebo využít funkci split screen, která mi automaticky rozdělí nejpoužívanější zdroje na 2 anebo 4 obrazovky, mezi kterými mohu pohodlně přecházet a využít funkce interaktivity, včetně funkce anotační. Pokud se dostaneme zpátky na domovskou obrazovku a podíváme se na další zajímavé vlastnosti nebo volby, které domovská obrazovka nabízí, je zde možnost sdílení obrazovky, které mi velice jednoduše pomocí instalované aplikace iProjection na klientských počítačích přenese tento obraz bezdrátově k posluchačům nebo k žákům. Další velmi šikovná funkce je průvodce připojením. Ten vás provede v několika málo krocích k tomu, jak si připojit pomocí funkce Screen Mirroring nebo pomocí dalších platform Windows, macOS nebo Android. Poslední záložkou na domovské obrazovce je záložka nastavení, která vám zpřístupní nejpoužívanější nastavení tak, abyste skutečně nemuseli sahat po dálkovém ovladači. Když už budete muset sáhnout po ovladači, dostanete se k uživatelsky přívětivějšímu menu, než bylo v předchozích generací, které je nově sloučené do jednotlivých kategorií a je kompletně interaktivní. Můžete tedy skrz něj procházet pomocí prstů nebo interaktivního pera. Velkou výhodou tohoto menu jsou často používané položky, které vám umožní spuštění například zcela automatické kalibrace interaktivity. Z domovské obrazovky, jak jsem zmínil, si můžeme zavolat bílou tabuli. Pojďme se tedy společně podívat, co nová bílá tabule umí. Pojďme se podívat na přepracovaný panel nástrojů bílé tabule. Mám k dispozici 2 základní nástroje, tedy pero, u kterého mohu volit tloušťku čáry a samozřejmě mohu volit i barvu. A dále zvýrazňovač. Zvýrazňovač má zásadní výhodu a to je to, že mi nepřekrývá horní vrstvu, ale skutečně nad tím, co jsem anotoval. Další důležitá vlastnost nebo prvek této nové bílé tabule je možnost tvorby objektů. Tedy mohu tvořit trojúhelníky, čáry, případně přímky, kružnice, čtverce a samozřejmě si mohu stejně jako v předchozích způsobech měnit barvu. S těmito objekty se dá dále pracovat, tudíž je mohu přesouvat, mohu s nimi rotovat, zvětšovat či zmenšovat, případně přenášet na další bílou plochu, kterou si zde jednoduše mohu vytvořit. Mezi další vlastnosti interaktivního projektoru Epson patří práce se soubory. Mohu soubory otevírat z vloženého USB zařízení a dále s nimi pracovat. Kromě toho mohu soubory otevřít například ze síťového rozhraní anebo je přímo naskenovat z připojeného skeneru nebo multifunkčního zařízení. Další vlastností je simulace pozadí. Pokud tedy potřebujete zobrazit standardní tabuly ve formě černé či zelené, můžete si toto pozadí jednoduše zavolat. Další šikovnou vlastností je v případě hudební výchovy možnost zobrazit notovou osnovu. Samozřejmostí je možnost zvětšování či zmenšování objektů na bílé tabuli. Další funkcí je možnost okamžitého smazání aktuálního snímku a zobrazení čistě bílé tabule. Mezi další kontextové nástroje patří především funkce zobrazení domovské obrazovky, funkce okamžitého vypnutí obrazu a dále funkce, které slouží k odesílání
bílé tabule, k uložení bílé tabule na USB disk nebo síťové rozhraní, možnost přímého tisku, kterým si zavolám tiskárnu, která je připojená pomocí USB anebo síťového rozhraní. Dále funkce časovače, která se rozhodně hodí při testech nebo písemkách. A nakonec jsou tu zde funkce pro sdílení promítání, tedy odeslání obsahu bílé tabule připojeným účastníků pomocí funkce iProjection, zobrazení účastníků, kteří participují na výuce, a v poslední míře je zde funkce pomoc, která mi otevře stručný a jednoduchý návod tak, abych se zorientoval ve všem, co zde mám k dispozici na bílé tabuli. Nemusíte se omezovat pouze na funkce bílé tabule, ale můžete plnohodnotně využít i obsluhu svého počítače. Pokud si zvolíte zdroj, který zrovna potřebujete, můžete využít vaše prsty i pero jako prodlouženou klávesnici či myš. Tedy s funkcí interakce s PC mohu skutečně prsty a nebo pomocí interaktivního pera ovládat a obsluhovat počítač, který je momentálně připojený. Výhoda interaktivního pera je to, že aktivní tlačítko mi funguje jako pravé tlačítko myši a umožní mi pracovat dále s obsahem, který jsem si vybral. Máme možnost si rozdělit projekční plochu a pracovat s těmito vstupy najednou. Velkou výhodou je především zachování interaktivity, tedy interaktivity na úrovni prstu a samozřejmě interaktivity na úrovni pera. Mohu dále využít rozdělení projekční plochy k tomu, abych si vytvořil snímek obrazovky svého počítače a dále s ním na bílé tabuli pracoval tak, jak potřebuji. Tedy zmenšoval, přesouval, kopíroval anebo otáčel. Tedy zde nastává možnost využít prakticky neomezený počet bílých tabulí s možností vložit, kopírovat, rotovat, zmenšovat či zvětšovat a dále pracovat s objekty tak, jak potřebuji. Kromě režimu interakce s PC, který mi umožňuje, tak jak jste viděli, obsluhovat počítač pomocí interaktivního pera anebo mých prstů, mám také možnost si zapnout režim poznámek, neboli režim anotací. V tomto módu mám možnost pracovat s panelem nástrojů, tedy mohu vytvářet poznámky, anotace, doplňovat texty, upozorňovat na důležité věci, které chci studentům předat a dále s nimi komunikovat tímto způsobem. Takto upravený obraz můžete snadno a jednoduše doručit svým žákům či studentům pomocí aplikace iProjection. Jediné, co potřebujete, je využít integrované funkce sdílení promítání a tento obrázek bude doručen všem, kteří mají instalovanou tuto aplikaci, včetně možností zpětné vazby z jejich strany. Jedním z vhodných doplňků k interaktivnímu projektoru je například vizualizér. Je to prakticky takový moderní meotar, který vám umožní digitalizovat fyzické předměty. Pojďme se podívat, jak funguje. Zvolím si jednoduše vstup vizualizéru, který si zobrazím na interaktivním projektoru a zde vidíte, že mám poměrně zvětšený detail. Výhodou integrace mezi projektorem Epson a vizualizérem Epson je možnost ovládat tento vizualizér přímo z prostředí interaktivního projektoru. Mohu tedy zajistit automatické nebo manuální ostření, mohu obraz zmrazit, mohu také využít zoom vizualizeru jako samotného, tedy mohu si objekty i přibližovat. Mám možnost obraz otočit a samozřejmě mám také možnost obraz takzvaně vyfotit. V tuto chvíli bych fotky realizoval přímo do těla vizualizéru a mohl bych s nimi dále pracovat. Poslední možností je vizualizér využít jako formu webové nebo klasické kamery pro natáčení videoobsahu. V průběhu tohoto videa jsme si ukázali různé možnosti využití interaktivního projektoru. Jako jednu z posledních možností bych vám chtěl ukázat možnost integrace libovolného videokonferenčního zařízení nebo webkamery. Díky tomu můžete realizovat hybridní, distanční nebo vzdálenou výuku velice snadno s projektory Epson. Na závěr bych vám chtěl poděkovat za vaši pozornost a věřím, že toto video vám pomůže s výběrem vhodného zobrazovače podle vašich potřeb. Naschledanou.